Numero 2 assume numero 2 Padl Roosevelt a Kajdoli na to a ještě s Humerem, ne? Nelson letěl zadržen v průběhu dostihu. Tady něco. A ty chci druhá. Ty psinka. Dámy a pánové, Josef Váňa pod 6. Na to místo a vidíte, že to velké gesto. Josefa Bartoše, který skončil druhý, ale blahopřeje Josefu Váňovi k vítězství. Určitě ho nemrzí, že Josef Váňa, sobě trenér si zvítězil z sebe Juvena. Josef Váňa se dočkal po určité pauze sobě jezdec a jeho návrat do sedla je zlatý. To jo, no. Ale on se ale nějak, já jsem taky nevěděla, že tam je ve vedení. Jo? No já to prdím, jako. Mě... No tak jo právě, jako. Až posled. Ve 119. ročníku Velké pardubické české pojišťovny. Ať jo, Váňovci! Váňovci, ať jo, Váňa! Pepíko, ať jo, Váňa! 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 Sednou do seba Jumena a jak vidíte, vyplatilo se. To by trenér. To je úplně něco nádhernýho, tyjo.